Tak já vás vítám v hlavním městě. Já jsem byl na Vysočanech, ty jsem teď opustil a mířím k jedné budově, kde se budu moci setkat příště s jedným chlapíkem, který mi přetáhne ještě z těch starých, jak jsem vám říkal, VHS-ek, kazetách, jo, a ještě z té kamery mi přetáhne všechno, vlastně to mám nahrané, jo, z těch pásek, takže uvidíme, jestli mi to bude nebo ne, jo. Chtěl jsem se jít teďkom, vlastně dneska jsem chtěl jít za ním, že se mi to udělá, a on mi na to odpověděl, že může, ale jenom ráno, jo. Jenže už je skoro odpoledne, jo, takže už tam není. Začala mu dovolená, takže tam teďkom vůbec není, takže já teďkom vlastně jsem tady trošku jakoby zbytečně, ale to mi nevadí. Já si tam zajdu, ať vím, kudy příště vlastně, kde to je, jo, ať vím si to příště hledat. No a že vlastně tady tu část neznám, to nevadí, je na čase poznávat další části Prahy, jo. Ta Praha je tak velká, že prostě člověk nemá šanci poznat úplně všechno, jo, tady, kde co a jak je. Něco už vím, něco už znám, nějaké ty cesty, ale nikde to třeba ještě neznám úplně, jo. Takže proto jsem si zase po GPS navigaci mobilu a podle toho se budu řídit, jak dál. Ale možná vám ještě něco trošku natočím v mobilu, uvidíme. Zatím. Ptáte se určitě, proč se ztratím v takých velkých velkoměstech, jo. Otázka je zde, abych vám odpověděl. Tady vidíte můj mobil, jo, sice je trošku střískaný, nevadí, ale tady mám zapnutou GPS a pomocí GPS se nemůžu nikdy ztratit, je, protože potom vím, kam mám jít. Tady teď jsem právě v Praze v Běchovicích, jo, tady se můžete podívat, tady máte centrum dospělého bydlení, městské části Praha Běchovice, jo. Takže jsem tady podle navigace, protože jinak bez navigace bych tady jasně trefil, nebo možná trefil, ale hledal bych to dlouho, jo. A teď vám ukážu, kde mi bude dělat člověk zpracovat ty moje VHSka, jo, staré kazety a kde je i AGI, jo. Takže vám ukážu to místo, kde se to bude dělat. A jsem vlastně kousek. V téhle budově za mnou, jak vidíte, se to bude dělat. Jeden člověk tady bude mi zpracovat VHS kazety na DVD, to bude chtít přetáhnout, takže pokud se mu to povede, tak záběr z AGI ještě uvidíte, druhou část o AGI ještě uvidíte. Takhle. Pokud to nevyjde, tak už bohužel, je to poslední šance, jo. Takže pokud nevyjde tahle ta poslední šance, tak už začas od AGI bohužel nebude. Koukej, tady je most, jo. Tady je most taky vysoko a pode mnou je voda, máně. Voda. Tak dámy a páni, myslím, že jsem tady tohle mini market u Barbelky, jo. Vidíte to sami. Tady ten market, tady mi fakt něco připomíná, tady to jako bych bylo něco podobného, nevím si u nás, ale někde jsem to viděl, něco takové podobného, možná v Kunině, nevím. Pokémon a Disney.